Brandýs nad Labem, Mělník, Poděbrady, Lázně, Toušeň a Čelákovice. Tyto obce spojuje říční trasa, na které byla o víkendu zahájena pravidelná lodní přeprava. Je Labe velice atraktivní oproti jiným řekám v tom, že je vlastně jeho infrastruktura ostatních doprav po obou stranách břehu dostatečně vybavena, takže tady se dá kombinovat ta lodní doprava třeba s vlakem nebo autobusem, naprosto bez problémů. 24 metrů dlouhá výletní loď Malše pojme 250 osob a nabízí romantické, poznávací, turistické i linkové plavby po největší české řece Labi. A je v současné době třetí nejstarší osobní lodí na českých řekách vůbec, takže je to babička se vším všudy. Lodní trasa po řece Labi byla na stejném úseku v minulosti v provozu po druhé světové válce až do roku 1947. Labe je klidná řeka, přesto se může stát, že se nečekaně dostaví mořská nemoc. Ta se podle provozovatele řeší speciálním sortimentem lodního baru. A když ani ten nepomůže? Já by při té nevolnosti se spíš pokoušel dostat na závětrnou stranu, nikoli na tu návětrnou, aby si nepotřísnil oděv. Radní města Brandýsa nad Labem Staré Boleslavy jsou s provozem výletní lodi Malše spokojeni. Dokonce počítají s její pomocí při plánované rekonstrukci mostu přes Labe. A vy pomůžete v té situaci? Určitě. Není problém dělat kyvadlovou dopravu z jednoho břehu na druhý. A myslím si navíc, že by to mohli ještě cestující ocenit, že by třeba při cestě ráno do práce mohli u nás posnídat. Klidná projížďka po řece uklidňuje a tak i psychologové radí. Uspěchanost dnešní doby nechte na břehu. Stresy za vámi na vodu nemůžou. Pro mě je to docela taková krásná projížďka, zaspívání, seznámení teda s lidma. Myslím, že je to jako pěkný a je to hezký. A každému doporučuji tuto projížďku teda na ty lodi.